Letos na Dakaru máme jedno závaží v autě. Nejsem to já, teda alespoň doufám, že to nejsem já, ale je to tahle sádra. Podívejte, za těch pár dní trošku změnila tvar, už asi úplně není funkční, jak by měla i špinavá, takže jsme se teď rozhodli zajít do centra zdravotnického tady na Dakaru, aby mi ji vyměnili. Jak to bude probíhat? Tím skončil můj mikropříběh se sádrou. Ona docela drží, protože je dobře udělaná, tak jsem dostal akorát nový obal a můžu pokračovat dál, ale za dva dny se tam vrátím a budu mít zase nový obal. Se někdo má.